Vážení přátelé, vítám vás při třetím díle online show skupiny Place za svou existenci. A dnešní téma je, jak si udržet motivaci a nevzdat to těsně před cílem. Dneska to je bohužel bez Pavla, protože Pavel si užívá dovolené s přáteli na Karibiku. Ale nebojte se, na konci máme pro vás krátkou zdravici, kterou nám pro vás poslal. A abychom to neprotahovali, pište do komentářů, zde nás vidíte, případně slyšíte. A pokud k tomuto tématu máte nějaké otázky, nebojte se je napsat, protože samozřejmě každý dotaz uděláme všechno pro to, aby byl zodpovězen. A než nám něco napíšete, tak první otázka, která si myslím, že to téma trochu rozproudí, a to je, co si myslíte, že odlišuje úspěšné podnikatele od těch neúspěšných? A vzhledem k tomu, že Hanka Trenčáková je velice úspěšnou podnikatelkou, myslím si, že jako jediná dáma by mohla dostat slovo. Hani, je to tvoje. Krásný večer. Děkuji, Peťo, za otázku a myslím si, že odpověď je jednoduchá. A to je vytrvalost a trpělivost. Protože často vidím i u svých klientů, že jsou doslova, by se dalo říct, takový hledači příležitostí. Že se pro něco nadchnou, projekt rozkrokujou třeba i začnou i v něm něco dělat, ale potom, jakmile přijdou nějaké výzvy, tak místo toho, aby se jim postavili čelem, tak vlastně hledají něco jiného, nějaké jiné příležitosti. Zdá se jim, že něco jiného jim může třeba vydělat rychleji a můžou snadněji dosáhnout těch svých snů. A já si myslím, že pro podnikání je velmi důležité, aby to bylo nejenom tam ta motivace peněz a rychlého výdělku a zisku, ale hlavně je to něco, co nás opravdu naplňuje, něco, co děláme celým naším srdcem. A ono to pak v tom podnikání jde prostě vidět. Je velký rozdíl mezi podnikatelem, který tam opravdu má na prvním místě ty výsledky, ono to z něho, bych řekla, že docela jde i tak jako cítit. A nebo ten, který opravdu to dělá pro klienty. Dělá to proto, protože skutečně záleží na službě lidem. A můj velkým vzorem je Tomáš Baťa. A Tomáš Baťa právě na první místo dával službu lidem. To, jak může ostatní podpořit a vlastně se staral na prvním místě o sebe, aby budoval sebe jako ředitele, potom o tým a vlastně potom i o celé město. Protože mu skutečně záleželo na společnosti, kterou vytváří. A myslím si, že právě úspěšný podnikatel je důležité, aby začal u sebe, aby nehledal nějaké věci venku, ale aby se zaměřil na to, co skutečně cítí. Jestli je to, co ho opravdu každé ráno zvedá ze židle. A i když se objeví sebemenší nebo sebevětší výzva, tak prostě ví, že to má smysl, že tam má to svoje silné proč. A že prostě vidí dlouhodobě, že to není, že OK, za rok, za dva chci být někde jinde, což je v pořádku, ale myslím i s tím podnikáním, že prostě opravdu jde krok za krokem, učí se a zároveň i s tím podnikáním roste. Takže pro mě úspěšný podnikatel je opravdu ten, který do toho dává celé svoje srdce, svoje odhodlání a hlavně opravdu tam má to svoje silné proč. Protože pokud opravdu jsou jenom proč peníze, tak potom nás jen tak něco lehce může svést vlastně z cesty. Takže tolik bych řekla k tomu úspěšnému nebo neúspěšnému podnikateli. Hani, děkuju. A líbil se mi ten tvůj konec, kde říkáš, co když je proč jenom peníze. Znám podnikatele, kteří podnikají právě proto, aby měli peníze a ve volném čase si mohli užívat cokoliv se baví. Co si myslíš, že bys doporučila těmto lidem, když jsou těsně před tím třeba vyhořením anebo velkou výzvou, kdy už neví kam dál? Já si myslím, že je důležité všeobecně v životě dělat převážně to, co cítíme, že je pro nás v pořádku. Myslím tím, že nás to, nechci říct jenom baví, aby to nebylo takové to kliše, které teď hodně v osobním rozvoji je, že dělejte, co je vaše vášeň, dělejte, co vás baví, ale ono to nejde úplně hned, pokud jsme zvyklí ze školy vlastně dělat spoustu věcí, které nás nebaví a vlastně možná ani nevíme, že jsme v práci, která nás nebaví. A tady si myslím, že je velmi důležité
se právě zamyslet a hlavně jít do svého nitra a sledovat se v různých situacích, jak se cítím. Protože ono není důležité, že nás některé věci prostě opravdu nebaví, ale podívat se na ten přístup. Tam jde o to, že můžeme změnit, my se můžeme rozhodnout teď a tady, jak k dané věci můžeme přistupovat. A když chodíme do práce, která úplně nás třeba nebaví, tak je v pořádku si třeba to podnikání přitom postupně budovat a jít prostě krok za krokem, ale mít tam i tu radost v tom zaměstnání a mít ho takzvaně, jako my jsme tomu říkali, aplikace na pozadí. Já když jsem pracovala v dětském domově a cítila jsem přesně, že už mi to nic nedává, že jsem prostě tam nešťastná, že jsem tam nespokojená, že ty věci nemůžu změnit, tak jsem ale věděla, že nemůžu rovnýma nohama prostě to skončit a vlastně nevědět, co dál. Udělala jsem nakonec to, že jsem věděla, že potřebuju půl rok pauzu, že jsem prostě nechodila a nešla hned podnikat, protože jsem věděla, že první musím vybudovat svoje pevné základy. Ale to, co bych vám doporučila, tak abyste si dělali finanční rezervy. Pokud chcete se postavit na vlastní nohy, chcete podnikat, tak je určitě dobré nepálit hnedka všechny mosty, všechno všeho nechat, ale udělat si finanční rezervy a vlastně postupně to rozvíjet. Protože tam potřebujeme pořád bezpečí a jistotu. Právě potom, kdyby se nám nedařilo, když to podnikání budeme rozvíjet, tak máme pořád tu jistotu, že nám chodí pravidelný příjem a mít tu radost a vlastně i vděčnost za to zaměstnání, že nám umožňuje postupně budovat svoje sny. Takže to bych Peti k tomu řekla, že to je prostě důležité nedělat věci ukvapeně, ale dělat tak, aby jsme cítili bezpečí, jistotu a mít i radost a vděčnost za to, kde zrovna jsme, i když tam nejsme úplně šťastní, ale rozhodnout se a změnit to, protože je to opravdu o našem přístupu. Takže tolik k tomu. To je úplně úžasný pohled a já si myslím, že ta jistota a bezpečí právě v tom, když děláš, co tě baví a ještě ke všemu máš nějaký vedlejší příjem, je velice důležitá. Milo, jaký je tvůj pohled na úspěšné a neúspěšné lidi? Co z tvého pohledu je odlišné od sebe? Já jsem dlouho sledoval, co dělají ty úspěšní na rozdíl od těch neúspěšných a všiml jsem si, že ta spousta těch základních věcí je společná pro všechny. Předně bych zmínil, že to je ta správná společnost. Najít si to, kde jsou ty lidi stejně naladěný, jako jsem já. To je to, co si myslím, že dělá hodně pro ten úspěch. Že jsem v tom prostředí, který mě motivuje, inspiruje. Dále je to ta vytrvalost. Že to jsou lidi, kteří dokážou jít za tím svým cílem bez ohledu na to, co jim říká okolí. Jo? Takže ta vytrvalost je tam hodně důležitá. A jsou to taky lidi, kteří nehledají nějaký problémy neustále a snaží se přicházet s řešením. Jak by to šlo vyřešit? Hledají nápady, používají nový nápady, hledají nové cestičky, jak by to šlo vyřešit. A v neposlední řadě to, co je možné udělat, a pomáhá to, i když nebudeme to brát pro to podnikání, tak je to třeba i taková maličkost, takové stávat o něco dřív. Když každý den stávám o něco dřív, získám nějaký čas navíc a dokážu se k tomu svýmu cíli přiblížit. Takže to si myslím, že taky liší a řadí ty úspěšný od těch neúspěšných, že jsou schopní si, neříkám rovnou, jako zkrátit ten spánek na nějaký minimum, ale stát o něco dřív a věnovat to sami sobě zatím na tu cestu dojít tomu cíli. No. To je úplně geniální, co jsi řekl. Myslím, že už jenom to udělat ten krok navíc a stávat dřív může obrovsky pomoci. Já myslím, že úplně stavím návodem na to, jak vybudovat své online podnikání a pracovat na tom, aby byl člověk skutečně tím úspěšným člověkem, je v nové knize Pavla Říhy, která se jmenuje Z nuly na milion. Uvažoval jsem nad tím, jestli to milion korun, nebo eur, nebo dolarů. On píše sám korun. Ale myslím si, že typy, které v knize jsou, budou skvěle fungovat v jakémkoliv podnikání, v jakékoliv měně. Ani ty jsi mluvila o tom svém silem, proč? Kde byla tvoje motivace se opřít do toho podnikání a zanechat třeba i svých starých kolejí, kterými byly školka nebo cokoliv dalšího? Já mám docela velkou vizi. A co tady chci všechno na našem rodovém statku a na našich pozemcích udělat. A to je něco, co jsem věděla, že
kořeny, v kterých pocházím, tedy maminka prostě dělala ve strojírenském průmyslu, takže zaměstnankyně z rodičů a prarodičů nikdo nikdy nepodnikal, v rodině nemáme tady to vlastně přemýšlení. A stejně tak vlastně jsem v mém okolí neviděla nikoho, kdo by podnikal, protože jsem pracovala i v neziskovce a vlastně jsem byla taková, jsem cítila, že nejsem připravená, že vlastně přesně jak říká Míla, že jsem potřebovala na to, abych ty svoje vize a ty svoje sny uskutečnila, tak na chvíli je vlastně i víceméně upozadit a jít do světa. A doslova do písmene, kdy jsem tedy pracovala u Davida Kirše ve svobodné firmě, což pro mě bylo úplně jako nový svět, že vůbec něco takového, práce z domy a tak dále. A věděla jsem, že na nějaký čas, že to nebude dlouhodobé, ale že potřebuju přesně být s lidmi, kteří přemýšlí jinak, kteří prostě se nebojí výzev, kteří pro ně částky jako 1000 korun, 10 000, tak z nich nemají takový ten jako zvláštní pocit. A naučit se od nich vůbec, jak přistupovat k penězům, mít vztah k penězům a nedívat se na bohaté jako na něco negativního, protože ať se podíváme všude kolem, co to naše pohádky, filmy, tak prostě já bych řekla, že to, co vytváříme a ty předsudky i pro děti, co, čím jsme krmeni, tak to je opravdu, že když někdo bohatý a úspěšný, tak prostě buď to ukradl, anebo si to nezasloužil a podváděl. A naopak tam přesně vnímám, že je důležité se na to dívat naopak, dívat se, jak to udělal, jak dosáhl těch svých výsledků a to je důvod, proč jsem šla právě, i když na chvíli jsem odbočila k Davidovi, nebo když jsem pracovala u Andyho Vincena, nebo ženy ženám, tak jsem šla vlastně na zkoušenou, abych viděla do pozadí toho podnikání, mohla se učit od těch, kteří žijí to, co bych chtěla jednou žít taky. A vlastně teď jsem šťastná, že jsem se po 3 letech vrátila zpátky k nám na rodový statek a postupně krok za krokem už dělám od ledna 2018. Není to dlouho, jenom čistě svobodu v pořádku. Už nejsem ničí ředitelka ani manažerka, přestože mě to velmi baví, vedení lidí a tak dále. Ale cítím, že prostě na to, abych mohla vytvořit svoje vize, já potřebuju předávat mnohem větší hodnotu, než být, nechci to říct, aby to vyznělo nějak blbě, ale jenom manažerka a ředitelka. Protože díky podnikání můžu mnohem jako více znásobit ten pákový efekt, ten můj přínos, který předávám světu. A opět se opřu o Tomáše Baťu, kdy přesně i on učil, aby jsme se stali co nejdříve nahraditelnými, aby jsme to, co děláme, zautomatizovali, aby jsme mohli vyrůst dál. A to je vlastně princip, a proč jsem ji odešla z Akademie Andyho Vincena, kdy už tam věci fungovaly bez mě a já jsem cítila, ha, je čas se vrátit domů a začít budovat to svoje podnikání. Takže tolik je k tomu, proč a jaké moje vize a proč jdu zatím, ale moje vize je stále stejná, to, co tady chci všechno vytvořit u nás prostě na pozemcích, co tady všechno chci otevřít, vzdělávací centra a tak, to nebudu rozebírat, ale vím, že potřebuji být trpělivá a že všechno, co mě teď provází na té cestě, tak je jenom nástroj růstu k těm mým snům a vizím a hlavně můj přístup je, že už teď žiju svůj sen. Že jsem spokojená tam, kde jsem a to je vlastně velká vděčnost a to je něco, co mě nabíjí a udržuje a to moje proč a to moji motivaci. Přátelé, oba jste zmínili tu komunitu, ve které jste pohybovali a to sledovat někoho úspěšného. Jakou komunitu bys doporučil třeba ty aktuálně, Mílo, proto, abys sledoval úspěšné lidi a zároveň byl obklopen lidmi, kteří mají za sebou podnikání, které funguje. Rozhodně bych doporučil naši komunitu v projektu Placen za existenci, protože ta síla té komunity, ta síla těch stejně naladěných lidí je to, co vlastně, když se vám něco ten den nepovede, tak jim řeknete o tom svým neúspěchu a oni vás podržejí. I když se vhodnotíte třeba jenom jednou hvězdičkou, kterou máme vevnitř, tak vám zatím řeknou, co blbneš jako. I to je úspěch, udělal si pokrok, prostě díváš se na to špatně, pojď se na to podívat a dají ti k tomu zpětnou vazbu takovou, že najednou zjistí, že to není vlastně neúspěch, ale že jo, třeba to byla i chyba, byl to nějaký přešlap, ale vezme si z toho ponaučení a podržej tě v tu chvíli, kdy ty vlastně jdeš na té křivce dolů. Takže v klubu rozhodně naše komunita je skvělá právě tady z toho důvodu, že tě podržej. I když to nemáš okolo sebe, tak jsou to prostě lidi, kteří jsou stejně naladění a podržej tě, když to potřebuješ. Já tím si byl zapravdu, v době, kdy jsem byl ve velkých dluzích a měl jsem těžké deprese, tak to, co mě právě podrželo, byly lidi kolem mě a komunita, ve které jsem v té době působil. Takže můžu říct, že lidi, kteří tě inspirují a zároveň tě podrží, je právě to, co funguje skvěle, když například celá je rodina anebo tvý nejbližší. Rozhodně doporučuji. A přátelé, sledujete
online show klubu Placeně svou existenci a hlavními hosty jsou experti a mentoři našeho klubu Míla Látal a Hanka Tančáková. Pojďme rovnou k otázce, která tady na mě blikla v chatu. Ráda bych se vrátila k té jistotě. Co když je člověk na pracovním úřadě a dává dohromady svůj první biznis? To, co ho drží zpátky, je právě to, že co když to nevyjde? Zpracovat odejde a pak co? Nemá žádné jiné příjmy a ani podpora od rodiny není možná. Navíc jsou tu třeba děti, které je třeba živit. Kdo se hlásí o tuhle otázku? Tak klidně, se k tomu vyjádřit. Já si myslím, že má slova pyramida potřeb hovoří o všem. A opravdu na to, aby jsme mohli i tvořit náš biznis, naše podnikání, tak je hodně důležité mít zabezpečeny základní potřeby. Protože pokud máme zabezpečeny základní potřeby, tak vlastně potom s lehkostí a radostí můžeme tvořit i cokoliv jiného. Takže za mě, pokud jste na úřadu práce a potřebujete živit děti, tak je určitě prostě bych zvolila zlatou střední cestu, najít si zaměstnání třeba jenom na částečný úvazek, poloviční nebo tříčtvrteční, který třeba bude i aspoň trošku podobný k tomu, co chcete dále rozvíjet. A nebo i může být jiný, ale zabezpečí vám jenom ten zdroj peněz. Protože je hodně důležité si cítit prostě, že máme bezpečí a jistotu a zabezpečíme si ty věci. A rozhodně cesta začínat podnikání a jít do dluhu si myslím, že není správná varianta. Ale radši nějaký čas prostě vydržet a já jsem svobodu v pořádku taky vlastně dělala krok za krokem a dělala jsem to při mé ředitelské pozici. A trvalo to nějaký čas, ale prostě všechno má svůj čas a nesnažit se, jo, teď kápnu na skvělý biznis, hnedka to pofičí a vlastně mít tam ten strach. Mít strach, že nemám peníze a mám strach z toho, jestli uspěju nebo neuspěju. Navíc právě rodina, která třeba není z podnikatelské sféry, tak nám vlastně vůbec nerozumí, že jsme se úplně zbláznili. Já si pamatuju na svůj obrovský strach dát výpověď z dětského domova, protože jsem právě taky neměla jistotu a šla jsem na úřad práce. A nevěděla jsem, co budu dělat a byl to právě strach z rodiny. Co oni na to řeknou, jestli jsem se nezbláznila, stejně tak moji přátelé. A na nějaký tento čas doporučuju i vlastně si i odstřihnout od těch lidí, kteří nám říkají, že to nezvládnem, ale najít si právě komunitu, která nás vyživí, podpoří a třeba jak Míla zmiňoval, tak přesně naše komunita Placen za svou existenci, kdy je tam ta energie, kdy tam je ta podpora, zpětná vazba a že to zvládnete. Takže když to shrnu, tak určitě zabezpečit základní potřeby krok číslo jedna, určitě žádné dluhy, ale raději to dělat postupně krok za krokem a věřit si. Věřit to, rozvíjet to, testovat, zkoušet a vydržet ono opravdu víceméně brát i podnikání první 2-3 roky jako takový jako pilot. Vůbec zjistit, jestli je toto vaše pravé. A po 3 letech teprve víceméně přichází fáze startupu. Na další 2-5 let třeba. A potom, když už je to nějakých, by se dalo říct 7-10 let, by se tomu dalo říct jako opravdová firma. Mnoho firm právě končí na tom startu, protože jsou netrpěliví, chtějí okamžitě ty výsledky, ale všechno potřebuje svůj čas, stejně jako v přírodě, zapustit kořeny, mít pevnou sebedůvěru v sebe a mít hlavně tu komunitu, která nás podrží a neustále se rozvíjet. Takže tolik k tomu. Děkuji moc, Hani. Já bych tomu ještě rád přidal, Petro, že v našem klubu máš navíc ještě většinu nástrojů, které potřebuješ pro 3 měsíce zdarma. To znamená, že můžeš tvořit, ale stojí ti to vůbec nic. A k tomu ještě náš klub je na první měsíc za celou 1 korunu, což neznamená nic jiného, než že můžeš investovat pouze svůj čas, kterého jako člověk na pracovním úřadě má dostatek a tím pádem tě to nestojí absolutně vůbec nic. A pokud si tomu dáš jistotu, jak říkala Hanka, nějaké to další podnikání nebo třeba brigády, tak si myslím, že to bude bohatě stačit k tomu, aby si rozjela své podnikání natolik s podporou mentorů a členů klubu, že ti bude vydělávat už v prvních měsících. Mílo, co ty bys řekl k takové té nejistotě, která může podnikatel na začátku odradit? No, setkávám se s tím dost často a to, co říkám lidem, kteří přichází ke mně na konzultace, je to, že vyhoďte si z hlavy, že potřebujete sprintovat, že se musíte teď za něčím hnát. Ten rozjezd toho podnikání je maraton. Bych to přirovnal k maratonu. Je potřeba klást za sebe dlouhodobě nějaký kroky, aby to rostlo.
A pokud nemám ty základní potřeby splněný, mám strach o to, že nenakrmím děti, že nezaplatím nájem, tak se neuvolním a nepůjde mi to tak dobře. Jsme lidi, máme tady v této realitě nějaké závazky, potřeby a potřebujeme se ujistit v tom, že na to prostě budeme mít. Takže to, co doporučuji, prostě nedává hned bezhlavé výpověď, pokud jsem na úřadu práce, najít si ten částečný úvazek, alespoň to, co mi pokryje k těm dávkám, to, co potřebuju, a investovat ten svůj čas navíc ze svého osobního volna a rozjet si ten biznis. Ty lidi se mnohem víc uvolní a tvoří se jim líp. Člověk, který to potřebuje dělat právě z toho důvodu, aby rychle vydělal, tak zpravidla to nedostatečnou dobu trvá ten rozjezd a ty lidi nejsou spokojení, nenaplňuje to, mají čím dál větší strach a stejně od toho skončí, odejdou od toho a jdou někam na práci a potom to stejně rozjíždí při té práci, pokud toho vydržejí. Hani, máš slovo? Já bych ještě jenom k tomu chtěla doplnit, že ten strach a to nebezpečí potom z nás cítí i klienti. A že ta potřeba bezpečí a jistoty je naprosto klíčová právě i pro úspěšné podnikatele. Protože to je moje oblíbené pravidlo ve Svobodě v pořádku, že všechno je naše zrcadlo. A jenom to, jak vypadáme, jak se tváříme, jak jsme usměvaví a s jakou energií hovoříme o věcech, tak ono se to nezdá, ale pokud my nemáme opravdu zabezpečené ty základní potřeby a je tam strach, tak s tím strachem, aniž si to uvědomíme, podvědomě i píšeme texty, píšeme e-maily, prostě vypadáme tak i na videích a podobně. Takže tam je velmi důležité se opravdu uvolnit a říct si, OK, tvořím to hlavně proto, protože chci podpořit ostatní, protože chci prostě sloužit, by se, a myslím to v tom s dobrém slova smyslu, protože čím víc hodnoty předáváme, čím víc jsme podporující pro ostatní, tak tím větší hodnota se nám vrací. A to je velmi důležité, aby jsme tu hodnotu mohli předávat, tak být v dobré energii a v dobré náladě. Já jsem tento strach, když jsem odcházela z Ženy ženám, právě v prosinci loňského roku jsem končila na pozici ředitelky a měla jsem obrovský strach. Měla jsem strach, protože jsem říkala, tyjo, Svoboda v pořádku mi ještě nefunguje, co budu dělat. A v té chvíli mě můj muž podpořil a říkal, hele, neřeš to. Tenhle měsíc prostě já zaplatím veškeré výdaje, ty se uvolni a prostě jenom tvoř. A byla jsem za to velmi vděčná, měla jsem mi něco naspořeno, ale byl to měsíc, ve kterém jsem přesně cítila, že mi to úplně paralyzuje a nemohla jsem nic pořádného a kloudného vytvořit, protože jsem přesně měla strach o ty základní potřeby. Takže to jenom chci říct, že je naprosto klíčové a důležité být uvolněný, protože potom se to odráží úplně do všech věcí v našem podnikání. Takže to jsem jenom chtěla ještě doplnit. Děkuji moc, Hani, úplně skvěle jsi to doplnila. A představ si, že teďka píšeš knížku Zloděj na milion, ve které máš úplně přesný plán, jak udělat své online podnikání. A najednou ten plán nevychází. Milo, co bys dělal? Ty bys dělal svůj plán a najednou se nedaří všechno, co potřebuješ, přesně podle plánu. Já jsem hodně plánovací a když mi nevycházejí plány, tak jsem hodně nervózní. A taky jsem se naučil jako měnit ty plány. Protože to, že mi nějaký plán nevychází, znamená to, že jsem ho asi nenaplánoval dost dobře. Takže takový jakýkoliv plán, když si děláme, tak je to jenom odhad, nějaká predikce. My vycházíme z něčeho, co zpravidla se stalo v minulosti a můžeme vycházet z čehokoliv, můžeme vycházet ze statistik, z nějakých našich zkušeností a ve snaze, že to má všechno, co je v přírodě, má nějaký cykly, tak to zkusíme napodobit. A ono se může stát, že se to nesetká. Můžeme třeba to přidat i k reklamě. Jeden měsíc dáme stejnou reklamu za měsíc a už nevyděláme vůbec nic. Úplně stejná reklama, běží stejně dlouho se stejnou investicí a prostě nic. A to je taky může být plán, že chceme každý měsíc udělat stejnou reklamu a nevyjde to. Takže prostě v tuhle chvíli to vzít a začít prostě plán B, začít to dělat jinak. Vzít si to, co můžu udělat. Nehledat v tom problém a nezačít to pitvat, ale začít to dělat jinak. Vzít to, udělat to jinak, vyzkoušet to, zeptat se, nebát se zeptat o podporu. Jak bys to dělal, kdyby ses dostal do mojí situace? A to je právě tak jedna z výhod, který vlastně každý den v tom chatu řešíme a i v klubu vlastně v deníku úspěchu se ty lidi nebojí zeptat na to, jak by to řešili jiní a dostane se jim spousta a spousta nápadů vlastně mimo ten jejich rank. Oni jsou na to zahleděni z toho svého úhlu pohledu, z toho svého plánu a když se na to podívá někdo zvenčí, tak ty lidi dostanou různý zajímavý hinty a trošku ten plán můžou přizpůsobit, potočit a ono se začne stávat, že to začne fungovat. Takže to je moje zkušenost.
Je to tak, někdy stačí pár věcí, které doporučíme našim členům v klubu, aby změnili nebo minimálně změnili pohled na tu svoji situaci anebo na ten svůj produkt či službu a dějí se téměř zázraky. Přátelé, sledujete akci Place na svou existenci online show s tématem, co odlišuje úspěšných podnikatelů od neúspěšných, nebo jak to nevzdat těsně před cílem. Hanka, chci něco doplnit? Hani, máš slovo? Děkuju. A já chci jenom říct, že se hodně řídím teď takovým jako mým motem, že plány jsou odhady. Já jsem taky stejně jako Míla a na ředitelské pozici byla prostě všechno v plánech, tabulky a prostě přesně v kalendáři, kdy se co má dít. Ale jenom chci říct, že to je přesně důležité rozlišovat, co může jít v těch termínech, co je jako důležité, ať je to účetnictví, administrativa, zákaznický servis a další věci. Ale potom na tvorbu, což pokud jste v online podnikání a chcete tvořit videa, chcete tvořit nějaké věci, tak tam bych doporučovala si úplně nedávat termíny, a tvořit to víc na pohodu. Protože opět, pokud vy například ještě zpracováváte v sobě vůbec odvaha vystoupit, natočit svoje první video, natočit svůj první článek a vy si řeknete, tak článek napíšu za jeden den. A vy pak zjistíte, že ten článek napíšete za 3 dny, možná i za 5 dní, což mi se dělo. A říkala jsem, ty kráso, jeden článek píšu týden. Moje první články na blogu, co mám, tak opravdu jsem psala jeden prostě skoro týden, protože jsem měla strach. Potom ty nervy, když jsem to vypustila ven, teď jsem sledovala, jestli mám lajky, jestli mi to někdo komentuje. Ale to jsou věci, kdy já říkám, že je velmi důležité se na to připravit jako nervová soustava. Že je velmi důležité tady ty věci, co se týká tvorby, tak až tak moc neplánovat a postupně si zvykat a trénovat se v těch věcech, které potřebujeme. Psaní, natáčení, vystupování. Ono totiž všechno má svůj čas. Mě 2 roky trvalo, než jsem se uvolnila a nebyla před webinářem úplně vyklepaná, protože jsem vystupování úplně fakt jako nesnášela. Jsem říkala, ne, můj muž je tady hvězda, já nikdy nebudu nic přednášet. A najednou jsem si uvědomila, že už před webinářem se vždycky říká, jak to dělá ten Andy, že on přijde za 5 minut před vysíláním, je v pohodě, hned vstoupí do tématu. A teďkom to mám vlastně stejně. Tady ty otázky, které teďkom si klademe, tak vlastně se dozvídáme tak jako v průběhu a naučila jsem se být uvolněná. Ale byly to 2 roky, kdy jsem si řekla, OK, vystupování se naučím za měsíc, byla bych zbytečně paralyzovaná. Takže to jenom proč jsou plány. Jsou odhady a jsou věci, které prostě můžeme dát do termínu, ale je spousta věcí, které je lepší dělat, že to cítíme, uvolníme se v tom, trénujeme to a hlavně oceníme každý jeden krok. A ani se nenadějete a za rok budete natáčet videa úplně s lehkostí a radostí a ještě budete mít rádi třeba i prostě vystupování a budete si to užívat, jako mi se teď stalo na tréninku Tajemstvo vysle bohatých, kde jsme s Endym křtili diář, tak tady ráda pozdílím moji velkou radost, že tam bylo 1000 lidí a právě, že jsem nebyla vůbec nervózní. Poprvé v životě jsem nebyla nervózní, když jsem vyšla na pódium a to bylo pro mě úplně nejvíc. Říká, jo, jsem vyléčená z toho, jaké jsem měla trauma. A to je přesně plány jsou odhady. Bylo to až za 2 roky, ale přišlo to. Takže tolik k tomu ještě 5 plány jsou odhady. Myslím, že to je důležité. A právě pro infopodnikatele nebo vůbec cokoliv, co děláme, tak zase ta trpělivost. Děkuji, Hani, za skvělé doplnění. Je to tak, v řadě případů překračuješ násobně svou komfortní zónu a už jenom z ní vyjít, bere nějakou energii a stojí čas a máš koliká tendenci se zdokonalovat a být lepší a lepší. Ukážu ti tedy mapu k cestě za úspěchem a každý ten krok stojí nějaký ten čas, stojí nějakou energii. Mimochodem, přesně tyhle kroky jsou detailně popsány v knížce Z nuly na milion, která aktuálně je v akci pouze za poštovné. Milo, co ty a plánování, případně ta cesta k vytouženému cíli. Jak ty bys po té cestě sám šel, nebo jak bys ty sám tvořil? Rozhodně na té cestě přijdou těžké rozhodnutí a za mě je tam hodně velký to nebát se udělat to těžké rozhodnutí. A může to být z jakéhokoliv oblasti, může to být to, že se prostě přestanu stýkat s lidma, který mě prostě nevyhovují nebo nepodporují zrovna teď. Může to být, jestli mám odejít z práce, jestli už je teď ten čas. Může to být i rozhodnutí, jestli zrovna ta oblast, ve které chci pracovat, je pro mě ta správná. Takže za mě to je rozhodně nevyhýbat se těm těžkým rozhodnutím a jít do toho a zkusit to.
A pak je za mě důležitá ta motivace. Ta motivace, jakoby to těšení, ty pocity, ty emoce do toho dát, těšit se na tu odměnu, co z toho budu mít. To je za mě to důležitý a to pomáhá těm lidem k tomu dosažení té cestě. A pak je ta druhá část, ta dejme tomu technologická nebo ta hodná následování, dívat se, jak to funguje druhým. A Pavel v knize představuje tu cestu, která funguje pro ty produkty, které jsou připravené k doručení těm lidem, jak to udělat tak, aby to vydělávalo, jak to udělat tak, aby se zbudil ten zájem, jak to celý zautomatizovat, aby nás to nestálo čas, aby jsme se vlastně mohli věnovat buď to ty podpoře té komunity, kterou vybudujeme, nebo tvorbě dalších produktů. A to je na mě super, že vlastně tahle ta celá strategie, tak jak ji představuje v té knížce a učíme ji v klubu, funguje a šetří můj čas. To je skvělá věc, která tady před pár lety prostě vůbec nebyla, že tohle, to celý ten systém jde napsat tak, připravit ho tak, že se zautomatizoval a já si můžu tvořit, anebo se třeba válet na pláži, jak kdo chce. Pokud to naplňuje, může se válet třeba na pláži. Milo, co je to tvou největší motivací? To, díky čemu ty si říkáš, jo, tohle jsem fakt udělal dobře. A největší motivací je pro mě, že mi lidi napíšou, že je to super, prostě já jsem technický antitalent, bavili jsme se o tom minule a prostě já jsem to dál. Já jsem prostě nevěřil tomu, že to dám, ale zkusil jsem to a dal jsem to. Tak to je prostě to, co mě tady prostě zahřeje, že ten člověk, i přesto, že věděl, myslel si, že to nedá, je schopen to dotáhnout. A ono mu to dodá tu důvěru a pak i já de facto rostu s ním, protože vidím ty jeho úspěchy a ty lidi se na mě obracejí opakovaně a jim je doporučují. Takže za mě je to to, že ten člověk si začne víc věřit. To je pro mě ta největší hodnota, kterou já mám z mých tréninků, že ty lidi, ač věřili, že to prostě třeba nedají, tak jsem změnil jejich přesvědčení. Děkuji ti. A co je pro tebe, Hani, tu největší motivací tvořit další online produkty, případně tvořit obsah další členské sekce? Peti, mám to podobně jako měla, ale by to možná spojila i, že to, co dělám, tak je vlastně, jak se dostat k tomu vytouženému cíli. Pro mě největší motivací, a úplně když i na semináři potom začínám ukazovat ty systémy, jak věci uklízat a to úplně jako, že mi to zvedá ze židle, i teď o tom mluvím a úplně jako, kdybych viděla někde jakýkoliv chaos, tak jde to dávat do pořádku. Tak to je pro mě ta největší motivace, že potom vidím to, jak to lidem zjednodušuje život. To, jak mají čas a energii na to věnovat se tomu, co je skutečně baví a úplně nejvíc je, jsem ráda, když se potom věnuju svým vztahům. A s partnerem, s dětmi a ten čas, že jim nedávám čas na to, aby ještě víc pracovali, ale aby ten čas, který získají těmi systémy, které prostě učím, takže právě věnují do toho skutečného života. Žít, užívat si život, vědomá přítomnost a opravdu je to něco, co bych přála každému, aby cítil, že nejen, jak jsme se bavili o financích, aby měl bezpečí a jistotu a měl hojnost takovou, kterou potřebuje a postupně ji zvyšoval, ale i aby jeho prostředí, a to je vlastně celé poslání svobody v pořádku, ho podporovalo. Takže a to bych spojila i cesta k vytouženému cíli je, dejte si věci do pořádku. Možná ještě než se pustíte vůbec do podnikání, tak opravdu udělejte to tak, aby domácnost na vás byla doslova nezávislá. Aby děti nebyly vaší přítěží, ale naopak, aby děti, pro děti jste byli průvodci a co nejdříve se stali na vás nezávislí. Aby opravdu dovedli prostě už od 2 let víceméně pomalu a jistě po sobě uklízet, dávat věci do systému a nebyli ti, kteří vám berou čas, protože furt musíte oblíkat a nesamostatní. A stejně taky partner, aby jsme nedělali věci za partnera, protože je prostě nepořádný a chaotik, často to tak mívám u klientů, že to mají většinou naopak. Ale udělat si to prostředí právě na tu tvorbu a na to podnikání, protože víme, že jak je ve filmu Vrchní prchní, světla svítí a kontrolky blikají, nebo jak to tam přesně je, tak mít takhle i nastavenou domácnost, že vlastně víme, že všechno funguje, že všechno je na svém místě a my vlastně vůbec nic nemusíme řešit, protože když přijdeme z práce, třeba ještě právě zaměstnání potřebujeme jako na zdroj obživy, tak nepřijdeme do další šichty domů, protože musíme ještě uklidit a protože prostě věčně nepořádek, pořád nám to všichni kazí, ale přijdeme domů, víme, že všechno je tam funkční, víme, kde konkrétní dokument najdeme v daném šanonu. A to je taky, myslím, důležité, aby jsme k tomu cíli šli systematicky. Já tomu říkám systémová gramotnost, aby jsme co nejvíce věcí prostě z našeho života ten chaos odstranili a přestali dělat to, co nás
nebaví. Stejně tak i, aby jsme se přestali stýkat s lidmi, kteří nás úplně nepodporují. A zároveň opravdu, když přijdeme domů, tak to bylo pro nás prostředí, které nás nabíjí energii a můžeme právě se ponořit do tvorby a do našeho podnikání. Takže to bych tak, Peti, jako spojila, že to je moje motivace, protože já jsem fakt, myslela jsem, že jsem dlouhý čas uchylná, protože já, když někam přijdu, vidím nepořádek, tak bych nejradši šla uklízet a neuklízet, ale dávat věci do systému a do pořádku, protože vidím, jak to potom prostě opravdu dává čas. Takže tolik mojí motivace a zároveň i cesta k tomu cíli. Děkuji, Hani. Mám teď takovou zvláštní otázku. Proč si myslíte, že je dobrá nálada mnohem lepší než fungující web? Mílo. Dost často se stává, že ten web nefunguje a pak je ta dobrá nálada je důležitá pro to, aby ten web se spravil, takže za mě ta dobrá nálada je to, co ten člověk potřebuje mít pořád u sebe, permanentně. Samozřejmě nejde to udržet pořád, jsou chvíle, kdy prostě se nám nechce, tak to není potřeba potlačovat, nutit se do toho a dělat to na oko. To samozřejmě zase nefunguje. Ale ta dobrá nálada je důležitá pro každý den. Od rána, když vstanu, tak prostě u toho probuzení si říct prostě wow, to je super, že jsem se zbudil vůbec a můžu začít něco dělat. Je za mě to nejlepší, jak se můžu nakopnout den. Já bych ještě k tomu krásně dodal, Mílo, že když má člověk špatnou náladu a ten web nefunguje, tak je to ještě o to horší, protože tím, že má člověk tendenci potom vidět ty podobné věci, tak nevidí ani ten způsob, jak by to vyřešil. Když to má dobrou náladu a něco se pokazí, tak si řekne, no jasně, to je malina a jde na věc a rovnou hledá to řešení. Nikolověk bádá nad tím problémem a říká si, to je velký problém a tak dále. Co děláte vy sami proto, abyste si udrželi tu motivaci i v době, kdy třeba ta nálada není nejlepší? Tak já, když mám špatnou náladu, tak doslova a do písmene si to jdu vypapkat. A nepotlačuju to a prostě, když jsem naštvaná, tak si dovolím být naštvaná a snažím se co nejdříve tu emoci vlastně prožít a zároveň i rozklíčovat, co zatím je. Vlastně vyloženě si udělat takovou jako malou terapii a průzkum, co vlastně zatím je, proč jsem naštvaná, proč mě něco štve. A většinou se k tomu potom doberu a uvolní se to. Ale pokud mi emoce potlačujeme, tak oni se potom nás ukládají a vzniká takzvaná emoční sopka, tomu říkám. A ta emoční sopka, ať už jsou to ponožky, které od partnera, které nejsou na místě a další věci, u žen před menstruacemi je to o to víc, že věci vidíme, co nefungují, tak potom ta emoční sopka potom se tak jako skládá a přijde to, že potom jako stačí jedna malá věc, právě na webu vám nefunguje nějaké tlačítko a všechno to bouchne a prostě všechno je špatně. Takže pro mě je velmi důležité průběžně opravdu ty svoje věci všechny prožívat, nepotlačovat je. A pro mě, já tomu říkám i ve svobodě v pořádku, čisté srdce. Že já cokoliv, co mám na srdci, tak s upřímností a pravdivostí, i když to někdy bolí, tak vlastně sdílím s tím, komu to patří. Protože pokud my jsme neupřímní a pokud někdo nás doslova jako štve a my tam nasazujeme tu masku, že je všechno v pohodě a jenom aby jsme jako neudělali něco nesprávně a prostě hrajeme takové to společenské kliše, tak si myslím, že to dost nefér i vůči tomu člověku, protože on s tím nic nemůže udělat, pokud my mu to prostě neřekneme. A takže moje zásada je, že pravdivě sdílím, co cítím a co potřebuji a tím pádem můžu ovlivňovat svoji náladu. A tím, že dovedu komunikovat svoje potřeby a řeknu si o ně a držím si svoje hranice, tak vlastně tím si udržuji dobrou náladu. Takže takto si udržuji dobrou náladu a pak mám rituály. Mám své ranní rituály, večerní rituály. A je to něco, co přesně, když jsem začínala s osobním rozvojem, tak jsem si vytvořila doslova motivační sešit a ty věci jsem si neustále připomínala, protože jsem si potřebovala vytvořit nové spoje na neuroúrovni a začít prostě přemýšlet a dělat věci jinak. Takže opravdu jsem měla a mám do teďka, moje už ty ranní rituály netrvají tak dlouho, ale bylo to přesně udržet si tu náladu, udržet si ten nadhled, udržet si to myšlení těch lidí, kam se chci dostat, protože pokud tam nemáme tady ty
tady tu podporu, ať je to čtení knih, nebo cokoliv jiného, nebo i třeba nějaké motivační videa, tak potom sklouzneme dolů. Měla jsem i čas, kdy jsem neměla tyto rituály a potom šla nálada dolů a se říká, ty jo, co je, a ty neděláš rituály, děvče. Takže jsem se vrátila zpátky k rituálům a mám opravdu, ať je to cvičení a další prostě rituály, které mám, tak ty mě udržují v té dobré náladě. Takže když to shrnu, vyjadřovat, co cítíme a co potřebujeme a doslova bych řekla za každou cenu a být upřímný a pravdivý k lidem a s odvahou jim prostě ty věci říct a držet si hranice, umět říct ne a potom si vytvořit něco, co nás udržuje v tom, v čem chceme. Takže ať už jsou to rituály, nebo je to čtení knih, anebo setkávání se pravidelně s komunitou, jako máme třeba teď v sobotu setkání Placen za svou existenci, kdy se těším právě na členy našeho klubu, že se nemám přednášku a podobně, takže budu se jim moc pověnovat. Budu mít prostor, takže se takto uvidíme a to je přesně to udržování té nálady a udržování v tom, kam chceme jít. Tak. Jsi krásně zmínila to čtení knih, kdyby náhodou někdo našich diváků neměl co číst, tak kniha Z nuly na milion bude úplně skvělým motivačním čtením právě pro budování online biznesu a v této chvíli je dokonce za minimální částku, a to, což je zdarma, případně pouze za poštovné. Milo, co tebe nakupává k tomu, aby si šel za svým cílem a i v době, kdy to úplně nejde, tak se do toho opřel? Co tě motivuje? Mojí motivací je ten řád a ten řád mi tam dává tu sílu tomu to dotáhnout. Takže já si stanovím nějakou vizi, mám nějakou vizi, a stanovím si jednotlivý kroky a ty kroky, to aplikování těch kroků je vlastně pro mě ten rituál, jak já se dostanu k tomu cíli. Takže i když nemám náladu, vím, dá se to naplánovat, takže ten krok musím udělat, ať se mi chce nebo nechce. Když to odložím, druhý den musím udělat dva. Když to odložím znova, musím udělat tři. Nemá to význam. Musím to udělat každý den. Takže za mě to je řád, tak jak Hanka říká pořádek, tak já mám pořádek i v těch úkolech, ve všem, takže to, co mě posouvá na té mý cestě, je vlastně ten můj rituál, že já si vykonám tak, jak mám naplánovaný ty kroky a postupy. Takže takhle já se pohybuju dopředu. Plně geniální. Ptá se nás tady posluchačka Hana, Dana Hanousková Petrková. Zdravím. Jaký máte konkrétní tip na rituál? Tak, milá Dani, já mám celý sled rituálu. Takže první ráno, když se probudím, tak mám takovou větičku od Dalaj Lámy. To mám hnedka na nočním stolku a mám ji dokonce i a mám ji napsanou tak, že jako je i takto nalepená tímto směrem písmenek, takže první, co se podívám, tak čtu ten papírek od Dalaj Lámy, klidně vám ho pozdílím, potom jak skončíme vysílání, co to mám napsáno. A je to velká vděčnost za lidský život. Ono se to zdá taková možná hloupost, ale první, co tak si začínám vděčností. Opravdu, že jsem zdravá, že vidím, že můžu žít tam, kde žiju, že můžu dělat to, co mě baví. A to bych řekla, že je opravdu velmi důležitý rituál a k tomu bych doporučila si založit deník rituálu, kde já tam právě píšu vždycky tři vděčnosti, takže tři věci, za které jsem vděčná. A potom, i když jsem budovala víru v sebe, abych opravdu posílila své sebevědomí, tak jsem tam vždycky psala i tři ocenění. Tři věci, za které se já konkrétně oceňuju. Je to jedno, jestli za včerejší den nebo jakýkoliv jiný den, ale takto tři ocenění. Dále následuje moje protahování a cvičení, takže cvičím jogu, kalanetiku a ještě i mám prostě tam nějaké taneční prvky, to abych prostě rozproudila tělo. No a potom pokračuju při práci právě s tím motivačním sešitem. Kdy v tom motivačním sešitu mám sepsány moje nejdůležitější hesla a hlavně i co jsou pro mě čtyři nejdůležitější oblasti v mém životě. A ty si neustále připomínám. Protože my často jsme zahlceni a přehlceni úkoly a potom ty věci, které jsem si právě zpracovala, co je pro mě skutečně důležité, tak abych z nich nestrácela fokus. Takže to mám za osobní život a pracovní život. No a potom dál pokračuju s mými nejoblíbenějšími citáty, které mám rozdělené na práci, vztahy, zdraví a další věci. A ty si vlastně pročítám. No a na konci dne si dělám takové zhodnocení, kdy si vlastně celý ten svůj den
představím, co jsem prožila, a když je to negativní, tak si to přepíšu. Přepíšu si to, že to bylo vlastně pozitivní. Když je to teď a tady, tak se to snažím i vyřešit tím, že to vykomunikuju, co cítím, co potřebuji, a rovnou si řeknu o to, jak to prostě by bylo pro ně fajn, aby se cítila dobře. Pokud to není možné, tak si vymyslí, to udělám tak, že vlastně se to stalo. Usínám s dobrým pocitem a ještě neřeším, co jsem udělala špatně a tak. A ukončuju den. Velmi důležité netahat nic z minulosti a ještě ježíš, tam jsem něco řekl špatně, to jsem neudělal, nevydělal jsem teď tou reklamou tolik a tolik, a pořád takové to sebemrskačství. Takže soudce hezky nechávám spát, poděkuju za dnešní den a ještě si píšu i deník. Takže deník je nejlepší terapeut, takže nemusím nikomu sdílet všechny věci, které se ve mně odehrávají, protože já mám deník jako svoji nejlepší kamarádku, tam si píšu svoje nápady, vhledy, postřehy a tam vlastně cítím, jak jsem se vykecala a tak to ulehám. Takže to jsem jenom tak řekla svoje rituály, doufám, že tyto typy budou stačit a to je asi všecko. To nebylo dlouhé. Tak. To bylo, Haní, hodně ve zkratce. Nestačila mi to na ta čtyřka. máš nějaké typy i ty, Mílo? Určitě. Já začínám ráno meditací asi hodinovou, pak mám čikung a pak mám úkoly naplánovaný, takže to jde podle kalendáře. Ale večer dělám zajímavou věc a to je projít si den, ale v obráceně ne od rána do večera, ale od večera do rána. Ono to pomáhá rozvíjet jiný centra v tom mozku a přesně tak, jak dělá Hanka, tak já taky hledám ty místa, kde jsem cítil se blbě v ten den, ale tím, že to dělám od večera do rána, tak přicházím i na zajímavé spojení, proč jsem se tak cítil. Jo? Takže vyřeším celý ten sled událostí a prostě ten den uzavřu, končím a ráno druhý den to samý. Ranní meditace, čikung a jedeme podle plánu. Koukám, že mý kolegové z klubu Pacient svou existenci plánují úplně jiné věci než svoje aktivity, plánují své rituály, aby si cítili dobře. Doporučuju to udělat taky tak, protože jak tady Kuba, což je i náš DJ, který řídí celou tu show, píše: technicky nastavené podnikání je fajn, ale bez nastavené mysli to nebude proudit. A já bych rád vznesl dotaz k té nastavené mysli. Co tím asi Kuba myslel? Mílo. V tom nastavení mysli je důležitý ten fokus na ty emoce. Protože ono to je propojený vzájemně. A ve chvíli, kdy já myslím na něco, že tak já to udělám a budu tam mít 1000 lidí a vydělám tolik a tolik peněz, tak jdu a ta emoce je prostě to chtění. Chtít to a v podstatě tam je i ta energie toho brát. A tak, jak správně říkala Hanka, když dávám, tak já to násobně dostávám zpátky. A tohle to jsou takové drobnosti, které my se nikde jakoby neučíme. V té naší společnosti se tohle to nikde neučí. Odmala v podstatě jsme učení brát, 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 všude možně, pomůže se podívat na všechny strany okolo sebe. A tohle to, když my si uvědomíme a začneme to měnit, tak ono se nám začne rozvíjet i to podnikání. A když změníme nastavení svojí mysli na to dávat a neočekávat, že na to hned něco dostanu, a on to začne chodit zpátky i kolikrát z jiné strany. Já jsem několikrát zmiňoval, u Pavla jsem začínal tak, že vlastně jsem podporoval jeho komunitu, kterou budoval, a vlastně bez nějakého očekávání pak najednou přišla nabídka na spolupráci za rok a půl, během 2 let. A to je ta věc, že vlastně vy to děláte, protože vás to baví, vy do toho dáváte to dávání a není tam to očekávání, to chtění, a on to začne chodit samo. A kolikrát se jako hodně lidí diví, z které různé strany to přijde. A mám spoustu klientů, kterým přijdou tyhle ty nabídky úplně z jiné strany, že energii svoji věnují na jednu stranu a teď úplně odjednutím to přijde zpátky, ale násobně větší nabídka na to, že si teprve vydělají peníze. A to je za mě super. Takže změní nastavení mysli a pak už ta technika k tomu, tak ta ne, že není nepodstatná, ale když funguje, je to super, ale je potřeba to mít v hlavě. Co ty, Haní, máš to v hlavě? Já právě chci říct, že i ve svobodě v pořádku říkám, a to je podobné jako s technicky nastaveným podnikáním, že sebelepší systém nebude fungovat, pokud tam neucítíme klid,
pohodu, zábavu. Pokud to nebude něco, co nás prostě zvedá ze židla a co nás vyživuje a naplňuje. Pokud opět tam máme to podnikání postavené jenom OK, za 3 roky chci firmu prostě prodat a dělám to za tady tím účelem, což je jako v pořádku, tak to tak může být. Ale pokud potom přijde jakýkoliv problém a my tam vidíme, že ty čísla nejdou tak, jak bychom si představovali, mysl už nám začne vkrádat se takové ty negativní věci, tak bych měla si dělat něco jiného, to není úplně funkční, tak chybí nám tam přesně ta motivace. A i když máme skvěle nastavený systém, může to být i třeba, že to od někoho skopírujeme a podobně. Ale pokud my vymyslíme, nemáme to naše silné proč, pokud opravdu my tam nemáme ten pocit, že ostatním jsme přínosem, tak z dlouhodobého hlediska to prostě nebude funkční. A nastavení té mysli je například opravdu, že rozvíjíme nějakou firmu. Jsou tam neskutečné výzvy, protože jsme to nikdy nedělali. A třeba to i hnedka tolik nevydělává. Musíte přesně, jak říkal Míla, investovat svůj čas, možná i trošku svých peněz. Teď vidíte kolegy, ten tým dávat dohromady. Ale důležité je prostě ráno vstanout, vyhrnout si ty rukávy a říct si, tyjo, mojí vizí, mojím cílem je tohle. Chci se při té firmě a s tím týmem cítit takto a takto. A takhle to vlastně mám i já s mojím snem, co tady chci všechno budovat. A vím, že teď se chystáme i prostě na založení rodiny. A já vím, že teď nějaký čas prostě chci se věnovat dětem a že svoboda v pořádku bude vlastně pro mě opravdu jako radost. Teď já mám nastavení v hlavě, že opravdu nechci i svobodou v pořádku dosahovat žádných velkých výsledků. A nemyslím tím, že bych to nedělala teď, a protože prostě nejsem dostatečně sebevědomá a cílevědomá. Ale naopak cítím fázi jako uvolnění se a naopak mám pocit, že čím víc to dělám z radosti a z klidu, tak tím více mi daří, tím víc padá objednávek a tím víc mě to baví. A to je přesně ta nastavená mysl. Jakmile my se přestaneme hnát a tlačit na ten výsledek a mít co nejvíce klientů a podobně, tak opět je tam tlak, který vyvolává protitlak a mít v té mysli opravdu tu radost, kdy opravdu je to i fáze, kterou si můžeme dovolit tehdy, pokud máme zabezpečené základní potřeby, tak pak teprve ta radost tam může přijít, protože jsme uvolnění a všechny věci plynou. A je to opravdu o té hlavě. Ale je to těžké přijít na to, co to je v té hlavě, ale je to opravdu ten pozitivní přístup, ale ne ten nucený. Je to, že to opravdu žijeme, že to opravdu cítíme, že tam je ta vděčnost, růst a řád, systém, technikálie, které i učíme, placen za svou existenci. Můžete dostat nejlepší návody světa, ale stejně vám to nebude fungovat, pokud tam nemáte tu nastavenou mysl a nemáte tam to svoje silné proč. Takže to je, není to jenom o kuchaři příklad, jenom závěrečný. Kdyby vařili ze stejné kuchařky a prostě nejlepšího kuchaře na světě, tak zřejmě by všichni podle té kuchařky měli vařit ty nejlepší recepty. Ale není to tak. Ty jídla jsou každé jiné, je to přesně o tom, co ten člověk tam dává a s jakou vlastně energií to tvoří. Takže tolik k tomu. Děkuji, Hani. Přátelé, díváte se na online show s tématem jak si udržet motivaci a nevzdát to těsně před cílem klubu Placet na svou existenci. A já tady mám další dotaz, dokonce 2 podobné, přešlu jeden z nich. Jak jste skloubili zaměstnání, domácnost, rodinu a online podnikání? Myslím, že začínám teprve podnikat. Děkuji. Tak já klidně začnu. Je to něco, co vlastně cítím, že teď mám předávat světu, protože je to, co jsem sama prošla. A jak právě skloubit zaměstnání, domácnost a všechny tyto věci, je to něco, co už jsem říkala a je to přesně udělat, aby na mě ostatní byli nezávislí. A ať jsou to děti, ať je to partner, nebo i kolegové v práci, aby naše energie, kterou dáváme, tak aby se nám dostávala zpátky. A nestrácet jí v tom, že hledáme klíčky půl hodiny, nebo že vlastně děti, které už by mohly nám hledat s čem pomoci, tak naopak pořád naši pomoc vyhledávají. Ale dívat se na to, aby jsme to mohli všechno skloubit, tak se opravdu podívat z nadhledu a říct si, co nemusím dělat. Takže na to, aby jsme to mohli skloubit, tak si vyloženě udělat seznam i co chci a co nechci dělat a spoustu věcí třeba i delegovat. Protože pokud začínáme podnikat a potřebujeme mít víc času, tak je dobré si najmout paní na úklid. Protože úklidem sobotním získáte několik hodin vlastně času, pokud vy si dovolíte, a pro mě to byla neskutečná výzva, cože mi bude uklízet jako nějaká cizí paní doma a to jsem úplně neschopná, co o mě bude říkat okolí.
Pro ženy je to velká výzva, protože v hledáčku ve společnosti je, že žena zabezpečí domácnost, vydělá peníze, postará se o děti, uklidí, navaří a všechny tyto věci. Ženy, mám pro vás poselství, nemusíte. Nemusíte to všechno dělat a nebudete prostě o nic méně hodnotné než ostatní ženy, pokud to zařídíte jinak. Takže já bych doporučila radši si zaplatit i třeba co 14 dní jenom paní na úklid, což bude tak 500 měsíčně nebo 1000 korun, kdy se můžete složit i s partnerem a hledat, kde můžu získat čas. Protože to je ta nejlepší cesta, jak ty věci kloubit. My potřebujeme získat čas na budování sebe, expertízy, sledování a vlastně návodů, vůbec zjištění, co chceme dělat. Takže když to shrnu, nastavit si domácnost tak, ať my nestrácíme čas, což je celý princip svobody v pořádku, to by bylo nadlouho, ale udělat tak, aby jsme se v domácnosti zorientovali, ať najdeme cokoliv do 2 minut. Partner a děti, ať jsou na nás nezávislí, to znamená, že když na týden odjedeme na seminář, tak víme, že všechno zvládnou sami a vůbec nás nepotřebujou. A potom delegovat všechno, v čem se necítíme dobře, klidně si vzít paní na úklid a co nejvíce věci, třeba dát i věci, i žehlení, a dát někomu třeba i maminku, dát malou brigádu, nebo i kamarádky a fakt udělat to tak, aby získal co nejvíce času, aby mohla začít podnikat. A to je asi všecko. Nádhera, Hani. Jak to dělal ty, Mílo, jako otec od rodiny? No, já jsem to měl zajímavý, vlastně když bylo synovi 5 let, začal chodit do školky, tak vlastně žena stoupila do práce a já jsem měla starosti, takže do školky, ze školky, uvazit, nakoupit, všechno. A osvědčila se mi block timey, vlastně technologie block timeu, kterou znám z profese, z programování, tak prostě pro každou tu činnost si vystavit nějaký block time, prostě zavřít se, dát si na dveře cedulku, teď mě prostě 30 minut, 10 minut, 15 minut, hodinu necháte bejt, kdo sem vleze toho zakousnu. A to je prostě ten čas, který já věnuju sám sobě, svýmu projektu, svýmu podnikání, tomu progresu. Jsme domluvení na tom, že to je čas, který prostě mi nechaj vyhraděj, tu dobu někdo nebude vyrušovat. A tím, že furt někdo nechodí, pořád něco nechce, tak nezjistíte, že když máte tu hodinu v kuse nebo ten časový interval, který si určíte, tak ta práce odsejpá. Daleko víc, než to děláte 5 minut, tamhle někdo přijde, odběhnete na půl hodiny, teď než se vám myšlenky vrátí zpátky k tomu problému, který řešíte, než se na to zafokusujete zpátky, uběhne další čas, klidně i půl hodiny, začnete něco tvořit, někdo přijde další. Takže za mě block time je skvělá věc, která jde udělat i doma. Domluvit se s rodinou na tom, že mi necháte mi nějaký vymezený čas, hodinku denně a to mě nebudete rušit. Plně geniální. Já se přiznám, že block time taky rád využívám. A ten čas, kdy mám block time a nejsem s rodinou, je právě čas, který trávím své kanceláři. A samozřejmě, když se vrátím domů, tak věnuji maximální pozornost své rodině, své partnerce a samozřejmě i dalším projektům, které mám, protože nemám jenom jeden projekt. Nádherná cesta k tomu, jak vytvořit své online podnikání, jak vybudovat svůj projekt snů, je právě v knize Z nuly na milion, která právě teď je v akci pouze za poštovné, případně úplně zdarma. A já si myslím, že je čas se rozloučit. Máte ještě něco dodat k tématu, jak dojít k tomu cíli, nezakopnout, neupadnout a vstát? Já bych chtěla všem popřát, aby měli dostatek síly a energie jít za svými sny. Aby neposlouchali kohokoliv, kdo jim říká, že to není možné. A jak říká Disney, že pokud o tom sníme, tak to dokážeme i udělat. A abyste tomu věřili. Protože já jsem nikdy nevěřila, že tady takto budu hostem Pavla Říhy, že někdy společně budeme spolupracovat, že budu dělat to, co jsem dělala. A kdyby mi to někdo řekl před pár lety, tak řeknu, že je blázen a že to není možné, že nebudu nervózní při vystupování a tak dále. Takže já vám jenom skrz svoji vlastní cestu chci říct, že to všechno stojí za to, že všechny výzvy, které jsou s tím spojené, všechny bolesti, všechny strachy, které tam budou, tak jenom přijměte jako nástroj růstu k vašim snům. A opravdu vytrvejte.
Vytrvejte, netlačte na pilu, neplánujte až tak nějak křečovitě, naopak se oceňujte na té svojí cestě, protože opravdu jenom my rozhodujeme o našem životě. A jenom my vytváříme to, jak se cítíme, a přeju nám všem, aby jsme skutečně byli pravdiví nejenom k sobě, ale i ostatním, vyjadřovali, co cítíme a co potřebujeme, a díky tomu vlastně vytvoříme svět, ve kterém se všichni cítíme dobře. Kéž by to uměli všichni, takže to je moje přání, které vysílám, a žijeme všichni naše sny, dovolme si to. Děkuji, Hani. Bílo? Já bych dodal, že 1 gram zkušeností je víc než 10 tun knih. Takže můžete přečíst 10 tun knih, ale než uděláte ten jeden krok a pak ten další a pak ten další, tak stejně budete stát pořád na místě. Takže za mě dělejte ty kroky, nebojte se padat, protože co se vám může horšího stát, než prostě vstanete. Děkuju, Mílo. To byly Hanka Trenčáková a Míle Látal, kteří jsou mentory klubu Placen za svou existenci. A já už tady zvu z dalekou Karibiku Pavla Říhu, který nám posílá tuhle zdravici. Já jsem Petr Popek a těším se na viděnou příští týden ve stejném čase ve čtvrtek 18.30. Pavle, vítej mezi nás. Ahoj, před chvíli jsem si jel tamhle tu ziplajinu nad mořem, teď se tu procházím po té pláži a chci vám říct jednu věc. Spoustu lidí, marketérů, učí, jak online podnikání zvládne každej, jak je to strašně jednoduchý a jak prostě jako je to vyrazit na pláž, naklikat si prostě web, napsat e-book a budete milionáři. Já chci říct jednu věc. Není to tak. Není to jednoduchý. Žádný podnikání není jednoduchý, protože kdyby to bylo jednoduchý, tak to dělá každej. Není to jednoduchý, ale pokud máte strategii, pokud máte nějakou konzistenci, s jakou pracujete a den za dnem se v tom zdokonalujete a nevzdáte ten svůj cíl, i když byste třeba mohli, i když se vám nepovede první projekt, i když se vám nepovede druhý projekt, tak teprve pak je možný uspět. Já jsem o tom napsal knihu, napsal jsem podrobnou strategii krok za krokem, knihu z nuly na milion, jak se právě dostat online podnikání na milion, ale není to, že se dostanete na milion jako bez dřiny, jednoduše, přes noc. Chce to vedení, chce to vlastně dělat ty správné kroky, chce to nevzdat se v momentě, kdy zjistíte, že něco nefunguje. A vnímám to, jako, že si to často neuvědomujeme a že je to důležitý si to začít uvědomovat, pokud chcete uspět. Protože například já jsem měl vlastně před prvním úspěšným projektem Škola návyku, který mi vydělal můj první milion online, jsem měl asi 10 neúspěšných online projektů, který mi buď nevydělali nic a já jsem je časem vzdal, anebo mi vydělali prostě trošku peněz, ale rozhodně ne miliony, rozhodně ne ani 100 000, ale prostě 10 000 nebo i 10 000. To znamená, to je, co chci s váma sdílet, že a jsem tady na Haiti a v Karibiku na lodi s dalšíma 4 online milionářema, máme takovou pánskou jízdu a prostě žádný z nich, nerozjel první projekt a byl to okamžitě úspěch. Ne, prostě to trvá 1, 2, 3 roky. Ty 2 až 3 roky si myslím, že jsou takový jako ideální, když máte správnou strategii, rozjet opravdu úspěšný online business. A o tom to je, nevzdat to. Často, a já to vidím jako nejčastější chybu, kterou online podnikatelé dělají, že prostě rozjedou první projekt, vidějí, že to bude prostě skvělý úspěch a on to ten skvělý úspěch není. A tak to prostě zabalej, tak to vzdaj a už žádný další projekt vlastně nevytvářej, už nic nedělaj, protože to přece nefungovalo. A pak vzniká takový ty fámy, jako že ten online marketing, to, co prostě třeba učím v té knize, nefunguje. Ale ono to funguje, jenom to chce vytrvalost, chce to prostě rozhodnutí, odvahu
se do toho pustit a jít si za tím, zdokonalovat to. Vzpomeňte si, když jste si prvně sedli do auta, když jste dělali autoškolu, tak to taky nefungovalo hned a museli jste přijít na to a dneska, když řídíte, tak vlastně to dokážete naprosto automaticky a jde vám to skvěle od ruky. Vzpomeňte si jakoukoliv dovednost, co jste se učili. Prostě je to o tom u toho být. Vzpomeňte si, jestli hrajete na hudební nástroj, když jste poprvé se snažili hrát na hudební nástroj. Jestli prostě děláte nějaký sport, když jste se poprvé snažili dělat ten sport. Prostě to nebylo jako dokonalý, pravděpodobně jste měli pocit, že to nikdy nedokážete. A právě tady to zahlcení a ten pocit, ty o tohle nikdy nedokážu. A srovnávání se s těmi, kteří už jsou extrémně daleko a vlastně už to dělají roky, je důvod, proč to většina lidí vzdává. Většina lidí vzdává, to znamená, nevzdávejte to. Já vám doporučuji mrknout na moji knížku Z nuly na milion a přečíst si ji, vzít si tu strategii, vydržet u ní 6, 12 nebo klidně 24 měsíců a proměnit to v realitu, protože když to proměníte v realitu, když si s tím budete hrát, když to budete ladit, tak pak z toho může vzniknout ten milionový biznis. A spoustě mých klientů právě teď vzniká. Otázka je, jestli i vy se do toho pustíte, ale hlavně ne jestli se do toho pustíte, ale jestli u toho vydržíte. To je ta hlavní věc a to je to, co jsem s váma chtěl dneska sdílet. Prostě vydržte u té vize. Vy můžete změnit způsob, jak ji dosahujete. Například máte vizi, že chcete prostě být placeni za svou existenci, cestovat po celém světě a aby online podnikání za vás pracovalo a u té vize vydržte a jenom hledejte způsoby, jak vlastně co nejlíp vyladit ten váš projekt, abyste toho mohli dosáhnout. Nebojte se občas něco začít, něco hodit do koše, začít na zelen louce, ale vlastně následujte tu stejnou vizi a nebo to vyladit, aby to fungovalo líp, ale ne prostě to spustit, říct si, to nefunguje, jdu od toho, spustit něco úplně jiného, zase si říct, to nefunguje, jdu od toho, zase spustit něco úplně jiného. Tohle to není cesta, jak dosáhnout úspěchu.